Jo. Tak ahoj, je tady druhý díl aktivní pilotáže. Trošku si zhrneme, co jsme probírali v prvním dílu. Věřím, že ten byl pro vás nezáživný a těžký, ale od těch elementárních věcí, jak se budeme dostávat trošičku dál, a vy si ty souvislosti začnete spojovat, tak si myslím, že vás to začne bavit víc. Takže minule jsme se bavili o turbulenci, jak vypadá, jak nás ovlivňuje přilítání, že je to vlastně to, co nám zavírá padák, to, co nám způsobuje nějaké nepříjemnosti. Vysvětlili jsme si, jak vlastně probíhá ta mechanika kolapsu a z části, jak tomu zabránit. V tom budeme pokračovat. Ale asi napřed, než se k tomu dostanu, tak bych chtěl na úvod povídat něco, co si myslím, že vás taky bude zajímat. Něco o strachu, protože strach určitě k lítání patří. A myslím si, že většina z vás, nebo i já, nebo všichni asi, co lítají, tak s tím nějakým způsobem na nějaké úrovni zápasí. A já bych se s váma chtěl podělit o zkušenosti, jaký já mám třeba se strachem a co mě v lítání ovlivnilo a co si myslím, že mě hodně jakoby posunulo. No, teď... asi to... to zajímavé, mně lítání připadá naprosto jako mysteriózní záležitost. Když jsem dělal elementárku, před pár lety jsem po třetí vlastně dodělával elementárku na větroně a když jsem seděl s instruktorem v kabině a letěli jsme spolu na nějaký přilet, tak mě proběhlo hlavou taková myšlenka, která si myslím, že mě jednoznačně upozornila na to, že opravdu to lítání na padáku mám velice rád. A mě napadlo, že takový krásný den, já jsem si mohl zalítat a já vlastně sedím v kabině a úplně jako ten vzduch necítím. A uvědomil jsem si, že my máme obrovskou výhodu, že pánové odletěli prominou, ale málo kdo si nosí křídla sebou na zádech, klidně do hospody. My jsme v podstatě tady v tom sportu velice svobodní. A ten kontakt s tou přírodou a s tím vzduchem mě přijde naprosto úžasný. Takže jsem si říkal, že my jsme vlastně jako nejblíž těm ptákům. A když teda bych to použil v naší výuce, tak pojďme se od ptáků něco naučit. Jednou jsem viděl nějaký dokument od Louis Crandall, která si uchočila orla a od malého baby ho vychovávala a bylo zajímavý pozorovat, jak ten orel, když se učil lítat, co vlastně dělal. Já myslím, že dělal úplně to samé, co my. On stál na louce nebo na kopci, potom co poprvé teda slítnul nějak z hnízda a bezpečně přistál a přežil, tak stával větru na kopci, měl roztažený křídla a ty křídla nastavoval tomu větru a učil se vnímat ten vzduch. A já myslím, že to máme fakt stejný. A proto podle mě to lítání se dá rozdělit do dvou kolonek. Ta jedna je technika pilotáže a ta druhá je umění termiky. Když obojí zvládáme a sloučíme to, tak jsme piloti a lítáme. Pokud umíme jedno a nebo jedno, tak tady s tím můžeme lítat akrobaci, ale velice rychle přistáváme. A tady s tím sice můžeme lítat přelety, některé i daleké přelety, ale necítíme se bezpečně. Takže ta technika pilotáže je pro nás důležitá, protože nám dává hloubku poznání a to poznání nám potom ten prožitek daleko víc prohloubí, protože když máme dobrou techniku, vnímáme padák, chápeme, co se na tom padáku děje, víme si vždycky rady, tak nemusíme trpět strachem. My můžeme lítat v pohodě. Pokud nejsme v tom módu strachu, tak jsme daleko víc uvolněnější, vnímáme intuici a to lítání funguje daleko, daleko líp. Já sám s tou uvědomuji, když se letí v nějakých alpských terénech a ty podmínky jsou hodně ostrý,
tak vnímám, jak mi ubývá sil, protože jsem velice koncentrovaný, nebo když se letí někde kolem skal, tak je to daleko větší nášup na psychiku. A člověk, když je ve stresu, tak určitě neletí tak v pohodě a není tak uvolněný, tak přirozený, jak by měl být. Samozřejmě to, že máte techniku a to, že si dokážete poradit v každé situaci a nepřekvapí vás změna počasí, silný vítr, eventuálně třeba bouřkový vývoj, nebo to, že vás to prostě nechtě přefoukne do závětří, nebo si tam sami naletíte. To je pro mě alfa omega lítání, protože nemusím se o sebe bát a tím, že tu techniku zvládám, tak můžu samozřejmě posouvat mety i toho svého termického umění. Tak a teď si něco řekneme o strachu, který v lítání zažíváme asi většina z nás. A potom se dostaneme k dalším animacím, který vám už asi daleko líp ukážou tu skutečnou mechaniku, jak reagovat na kolaps a jak to vlastně funguje. Takže teď zpátky k těm strachům. Já vám povím nějaký svoje paralely ze života, který jsem tak jako vysledoval. A při freedivingu, kterým jsem začal asi ve 20, tak jsem měl trenéra, který si myslím, že o tom až tak moc nevěděl, anebo věděl možná maximum, co se tehdy dal zjistit, protože ten sport byl docela novej. A když jsem se potápěl v moři, a teď si na to vzpomenu, protože teď asi 2 roky zpátky jsem se k freedivingu vrátil znovu, a vzpomínám na ty situace, které jsem tam jako prožíval a to, co jsem dělal, tak si uvědomuji, že jsem zbytečně riskoval a že jsem měl štěstí a že jsem o tom vlastně nic nevěděl. A jenom jsem to zkoušel a ono to vyšlo. Takže ta moje nevědomost mě úplně jako zbytečně ohrozila. A teď jsem si našel skvělýho trenéra z Litomyšle, Sašu, jednoho ruského freedivera, který vyučuje skvělou Molčana v školu. Je tam najednou spoustu techniky, spoustu poznání. V podstatě už druhý, třetí rok takřka denně trénu, denně tomu věnuju 20 minut suchého tréninku a zimně dojíždím do Litomyšle dvakrát týdně. A ten sport mě začal neuvěřitelně bavit, protože jsem ho poznal do hloubky. Poznal jsem, jak pracovat s tělem, co mám dělat, jak zvládat strachy. A baví mě to, protože je to nepodobné lítání, ale proč to říkám je, že jsem si uvědomil, že až pod tím vedením toho Saši jsem zjistil, jak je ten sport krásný a co všechno to musím vědět, abych ho fakt dělal dobře. A další paralela ze života je celkem vtipná, je to pavouk. Máma asi promine, ale mamka se vždycky bála pavouků, nebo bojí pořád. No a tak jak jsem vedle ní vyrůstal, tak jsem to nějak podědil, uvěřil jsem mi, že ti pavouci jsou fakt nebezpeční a oškliví. No a tak jsem si jich bál. A to mi vydrželo jako dlouho, dlouho. A protože jeden z mých nejlepších kámošů, Dave Hlídal, to dobře věděl a rád zneužívá moje slabiny, tak jednou, když potřeboval uvařit kafe, tak mi strčil takhle jako ruku za triko a říká, běž mi uřel kafe, jinak ti pustím toho velkého pavouka, co mám v ruce na zádech. A já si pamatuju, že jsem se i hned naježil. Zatnul jsem všechny svaly a říkal jsem puzo. Ale hrozně jsem se bál, že ho vypustí. A vím, že jsem si říkal, musím hned skočit na záda toho pavouka jako rozmačkat. Ale trošku mi to vybrucovalo k tomu, že hned nějak chvíli potom jsem zašel do Zerimexu a tam jsem si koupil toho největšího pavouka, co měli. Tehdy to byl sklípkan Brachioptera vagans. A přinesl jsem si ho v terárku domů, no a začal jsem se s ním seznamovat a říkal jsem si, že se tomu strachu prostě nějak musím odnaučit. No a měl jsem pocit, že to jde docela rychle.
Tam taky bylo zajímavé poznání, že když ten pavouk mi opalichal, opalili mu všechny chlupy ze zadku, tak jsem běžel do toho Zerimexu a reklamoval jsem ho a ten prodavač říká, co s ním děláte, že nemá ty chlupy. A říkám, no nic, tak ho hladím na těch antenkách, co má na prdeli. A mu se to líbí, on těma zadníma nožkama jezdí po tom zadku a no a prostě nemá tam ty chlupy. A se mě podíval, vykulil oči a říkal, chlape, proboha, vy potřebujete tohle. A podal mi knížku o sklípkanech. Já jsem pak zjistil, že ty antenky vzadu na prdeli nejsou antenky, jsou to snovače. A že ty chlupky, který nemá na tom zadku, tak je nemá proto, že jak jsem ho hladil po těch snovačích, tak on těma nožkama, jak jezdil po tom zadku, tak po mě střílel právě ty chlupky, které jsou jedový. A já, protože jsem o tom prd věděl, tak jsem se k němu vlastně vůbec neuměl jako chovat. A postupem času jsme se teda se sklípkanem zkamarádili a já jsem se ho snažil brát do rukou a dotýkat se ho, ale pořád mi to nějak nešlo. A pochopil jsem, v čem je problém, když přišla jednou kamarádka na návštěvu a tady, když ho viděla, tak řekla, ježiš, ten je úžasný. A takhle si ho vzala, dala si ho na tu ruku a najednou ten sklípkan byl úplně v pohodě a chodil po ní. Mně došlo, že já se vlastně pořád bojím, akorát s tím nějak jako zápasím. A ona se nebojí a ten pavouk to cítí a tak se chová naprosto bezstarostně a chodí po ní. Takže mi došlo, že jenom to poznání nestačí, že potřebuji s tím trošičku jako pracovat a opravdu tomu uvěřit a chce to asi jako čas. Než se člověk otrká a toho pavouka si 20krát po té ruce pustit a pak ten strach opravdu jako zmizí. Zase to říkám, dá se to přirovnat k tomu lítání, že pokud jednou přežijete kolaps, ještě to neznamená, že jste se ho naučili, že jo? Pokud se chcete ten kolaps naučit, tak tím musíte projít prostě xkrát. Takže sivka vám ukážou spoustu, ale potom vaše samostudium a samozkoušení, samozřejmě po krůčcích, tak vás posune potom k tomu mistrovství, že se opravdu toho strachu můžete zbavit. A když lítáte bez strachu, tak to je opravdu parádní záležitost, protože pak už si to jenom užíváte. Je to 8 hodin meditace, pokud realitujete 8 hodin. Tak to je asi všechno. A teď přistoupíme k těm tutoriálům. Takže teď si řekneme a později vysvětlíme, proč nemít stále přibržděno, když létáme. Za prvé, protože míra stability křídla není vždy větší, pokud máme přibržděno. Za druhé, protože měníme charakteristiku profilu našeho PK a ne vždy k lepšímu. Protože tím většinou nepříznivě ovlivňujeme výkon našeho paraglidu. A protože feedback, takzvané informace, které přichází z křídla, které jsou pro nás důležité, abychom se mohli orientovat a správně reagovat, jsou ovlivněné naším přibržděním. Prostě nejsou tak přesné. No a v neposlední řadě v autě taky šlapete na brzdu, jen když máte potřebu přibrzdit, a ne proto, abyste měli všechno lépe pod kontrolou. Tak, teď si uděláme takový malý opáčko. Takže tady máme profil, máme tady dokreslenou tětivu. Tady ta úsečka, to je spojnice vlastně odtokové hrany a středonáběžné hrany. A vůči tětivě se vynáší úhel náběhu. Takže tady máme teď úhel náběhu 8 stupňů. Je to ustálený rovný let. Pokračujeme dál. Takže teď jsme letěli do turbulence. Úhel náběhu je minus 1. Tady vidíme ten proud přicházejícího vzduchu. Přichází lehce v negativním úhlu. Vidíme, že tlakové pole na profilu už negeneruje takřka žádný vztlak. My na padáku to vnímáme tak, že cítíme silné prosednutí. Padák vlastně ztrácí vztlak. Tím, jak prosedá tím prostředím dolů a propadá se, tak samozřejmě ten úhel náběhu se zvětšuje, takže nám určitě pomůže to, že se prosedne. Ale když je ten střih velký,
a mělo by dojít k zavření, tak my musíme přibrzdit. Tím, jak jsme přibrzdili, vidíme, ta tětiva změnila pozici, protože jsme řekli, že je to spojení celotokové hrany a středonáběžné hrany. Tak tohle je reakce v té první vteřině nebo půl vteřině, kdy se výrazně změní tětiva a ta se dostane vlastně do pozitivních hodnot. Takže tohle už neplatí. Úhel náběhu v současnosti není minus jedna, ale je to třeba plus jedna, takže padák znovu generuje vztlak. To jsou právě ty reakce, když já letím a mám pocit, že ten padák se prosedl a to prosednutí je tak rychlý, tak já okamžitě rychlostí pistolníka krátce dynamicky přibrzdím a tím vlastně znovu vytvořím vztlakovou sílu. Tím, jak jsem tu tětivu změnil, tak znovu regeneruju nebo znovu vytvářím vztlak a padák se mi nezavře. Pokročím dál. Tady vidíme druhotně v první vteřině nebo druhé vteřině. Tím, že já jsem přibrzdil padák, tak samozřejmě ztrácím rychlost. Tady z vrchu dolů si vynášíme opadání. To opadání, tady ta tmavě šedá, to je opadání při tom přibrzděním, to je trošičku menší. A tohle je vektor rychlosti zleva doprava. A ten vektor rychlosti se nám zkrátil, protože jsme přibrzdili a tím pádem výsledný vektor, který nám udává úhel náběhu, se zvětší. Tady to máme zvýrazněný tou modrou šípkou, která se jakoby lomí. Takže my jsme si opět pomohli tím přibrzděním. Ještě jsme o to zvětšili úhel náběhu. Teď se posuneme o vteřinu, nebo ne o vteřinu dál, teď si ukážeme, co se vlastně změnilo s profilem. A my jsme měli nějak navržený profil, ten padák, když se testuje, tak se testuje, většina letových manévrů se testuje v nebržděném stavu a my jsme ho najednou přibrzdili. A tady vidíme střední křivku, ta modrá je původní střední křivka profilu a teď se podívejte na tu zelenou, jak je výrazně prohnutá celá. Většinou u většiny padákových profilů je ta střední křivka tady prohlá a ten zbytek skoro rovnej. U těch autostabilních je ten zadek vlastně zvedlej nahoru, což vytváří tu autostabilitu. Říká se, že tahle křivka má dvojí lomení. Takže tady má jenom jedno lomení, je to klasický profil, ale vidíte, jak jsme to výrazně změnili. Tady jsou ty střední křivky daný zvlášť, je to vidět. A my jsme si říkali, že střední křivka nám je jeden z nejdůležitějších parametrů, který udává vlastnosti profilu. Takže nám se teď bude měnit klopivý moment. Ukážeme si, jak to bude vypadat. Takže tím, že jsme zakřivili profil a tím, že došlo i ke změně úhlu náběhu, to všechno nám posunuje vlastně ten klopivý moment, nebo klopivý moment je síla, která se stahuje od aerodynamického středu, působí na některou stranu. Tady se nám výsledná aerodynamická síla posouvá dozadu a protože vždycky působí kolmo k tíhovému zrychlení, tak ten padák na to musí reagovat tak, že se pomalinku začne přesouvat dopředu. A když se nám přesune dopředu, tak se zase zmenší úhel náběhu nepatrně. Já tady je to samozřejmě přehnaný ty pohyby, ale v reálu, když si přibrzdíte, tak padák nestojí ve stejné pozici, změní se vám ten vaz a padák se dostanou na trošičku menší úhel náběhu, tak aby se vyrovnala vztlaková rovnice, protože vy jste zvětšili vztlakovou sílu zakřivením, která je na jedné straně, rychlost se snížila, aby se vyrovnal vlastně vztlak, aby byla rovnost, tak to tak prostě musí být. Takže teď malý zhrnutí. Tady jsme si ukázali, co všechno se děje s profilem, pokud přibrzdíme. Takže zaprvé, když teda přibrzdíme, změníme střední křivku, takže změníme ty profilu. Ten přibrzděný profil letí vždycky pomalej, takže si ubíráme rychlost, to bude další téma vlastně teď přednášky. Jestli se vám zvětší míra stability nebo ne, je velice diskutabilní věc, protože každý padák je umělecký dílo, každý padák je trošku jiný a podle typu použitého profilu, my jsme sice řekli, že profily jsou dva,
klasicky autostabilní, ale mezi tím je milion různých variací, jestli to bude víc autostabilní nebo víc klasický. Takže opravdu na každý padák se musíte zvyknout, naučit, ale obecně platí, že tím, že přibrzdíte a budete lítat s přibrzděným, nic nezískáte. Platí takový jako prastarý pravidlo, že pilot by měl lítat prdelí, a když máte správně nastavený sedák a nemáte příliš stabilní sedačku a poulíte řidičky a budete vnímat, jaké informace dostáváte z padáku, tak vám garantuju, že těch informací dostanete víc, když nebudete mít přibržděno a ten padák se vám prosedá. Vy přesně víte, jestli se vám prosedne levá nebo pravá, když si přibrzdíte, tak těch informací je míň. Vy sice v rukách vnímáte ten tlak řízení, ale uvědomte si, že si ubíráte rychlost, ubíráte si energii na potom reakci na to eventuální zavření, a jestliže chod řízení u školních křídel má 60 cm a vyletíte a máte 20 přibržděno, no tak máte už jenom 40 k dispozici. No a v neposlední řadě to, co vnímám jako 20letý instruktor SIVka, je, že ten, kdo lítá s permanentně přibrzděným padákem, potom, když se dostane do nějaké kolize, tak je zvyklý brzdit pořád. A padák z propadového letu, z deepstallu, kdy ztratí rychlost, se opravdu s přibrzděním rozjede jenom málo který. Tak a teď si ukážeme dál, proč teda si ubíráme výkon, když máme přibrzděno. Takže máme tady další obrázek a tady si vysvětlíme, proč je velice důležité znát naši poláru nebo poláru vašeho padáku. Vůbec vědět, co to polára znamená, protože jak tak zjišťuji, pro většinu pilotů je to jenom pojem, který je důležitý k tomu, aby udělali závěrečné zkoušky. Teď si ukážem, proč tu poláru je důležité znát. Takže modelový příklad. Still air znamená, že je absolutní klid, nemáme ani stoupák, ani klesák a nemáme ani vítr. Takže takový olej máme dotočeno. Mačkáme stopky a vylítáme po druhý mrak na trimové rychlosti, co znamená někde kolem 40 km, každý padák to má trošku jinak. A vidíme, že pod základnu dolítáme ve výšce 494 metrů, to je ta červená šipka. Bereme stoupák dvoumetrový, stoupáme, stopky vypínáme pod základnou a trval nám ten celý přilet 15,47 vteřin. 15 minut 47 vteřin. Teď máme druhý modelový příklad, to je ta modrá šipka. Šlápneme do speedu, aby jsme letěli 50. Takže přiletíme pod základnu, sem přiletíme s výškou 552, takže jsme něco ztratili, přiletěli jsme níž. Ale protože jsme tady dřív, že jsme letěli rychleji, tak vezmeme ten samý stoupák a začneme stoupat a vidíme, že celý ten manévr byl kratší o skoro půl minuty. 15.34 jsme spotřebovali na to, aby jsme přeskočili z mraku pod mrak. Tak, podíváme se na další situaci. Tady máme ta žlutá, je rychlost 55. Tenhle graf je počítaný na Omegu 8, takže ENDčkový křídlo, ale docela starý. Takže když šlápnu 55 do speedu, tak přiletím 612 metrů vysoko a celý manévr bude trvat 16.04, takže tady vidím, že to vůbec nedává smysl. Takže pro mě, pokud znám poláru a dokáže se to nějakým způsobem odvodit, to znamená, že mám přístroj, který mi to ukáže, anebo mám cit, anebo aspoň vím, jak se na té poláře asi pohybuju, tak tady vidím, že jsem prostě ztratný a že už půl minuty ztrácím, že pro mě bylo daleko lepší teda nešlapat do toho speedu vůbec. Pokud šlápnu 58, poletím teda asi na plným, tak je to nejstratnější, doletím nejníž a zbytečně vlastně ztrácím výšku. Tak a teď to začíná být zajímavý. Máme tady tu samou situaci, ale jeden rozdíl. 20 km headwind znamená 20 km protivítr a no sinking air znamená žádné klesání. Takže letím na trimu
Když vyletím na trimu, tak pod základnu přiletím 956 metrů nízko, to znamená níž, než když šlápnu speed a poletím na 50 km rychlosti, tak doletím výš, to znamená tady ta modrá šipka. A tady už vidím docela velký rozdíl času, který potřebuji k tomu, abych zase dostoupil základnu. Takže když letím proti větru, už je celku zásadní použít speed. Tady mám další příklad. Šlápnu 55 km hodině, poletím rychle. Výška bude 965. To znamená, že přiletím zhruba jako na té trimové rychlosti, ale přiletím tam o tolik dřív, že když chytnu ten stoupák a budu točit, tak ten čas bude 25 minut 21 vteřin. Takže je to relativně výrazně rychlejší. A když proti tomu silnému větru poletím 58, to znamená plnej, přiletím pod tu základnu v 1000 metrech, to znamená o nějakých 46 metrů, 44 metrů níž, než na trimové rychlosti, ale celý ten úkon už mě trvá jenom 25 minut 20 vteřin. A to ještě pořád se nemluvím o tom, že bude mít nějaké klesání. Takže teď tady máme protivítr a máme klesání 1,5 metru. Co to znamená 1,5 metru? To znamená, že Vario vám ukazuje, jestli máte standardní klesání třeba 1,3, tak vám ukazuje 2,8, takže už slušný klesák. Zase vylítám, letím na trimové rychlosti a po tu základnu, jestli se tam vůbec jako dostanu, tak to letím 2200 metrů nízko. A celý ten manévr bude trvat 70 minut, než dotočím. Pokud šlápnu 50, výrazně to zkrátím, přiletím výrazně výš. Zkrátím to, nejefektivnější tady v tom případě to bude, když poletím plný speed, šlápnu 58, tady poletím, přiletím nejvýš pod tu základnu a ten čas bude výrazně, výrazně nejkratší. Tak a teď tady máme poslední část dnešní přednášky a je to ukázka poláry dvou padáků různých velikostí stejného typu. Ta zelená je omega 7,28 a červená je omega 7,26. Tahle polára, ta víc prohlá, je závislost klouzavosti a rychlosti. To znamená, že tady máme jednotky klouzavosti a tady máme rychlost. Takže jednoduše, když se podíváme, že padák má největší klouzavost, nějakých 10 a pár desetin, ten větší, na rychlosti 41, 42, takže úplně odbržděný padák, možná lehce přišlápnuto. A když se podíváme na tu 26, tak vidíme tím, že ten padák je menší, tak už trošičku ztrácí a tu klouzavost má o pár desetin menší. Znalost poláry je pro nás velice důležitá, protože pokud si ji sami umíme nakreslit, a což je velice jednoduché, to se naučíme v třetím díle tohodle instantního SIF kurzu, tak si sami můžete nakreslit, sami si změřit a udělat si nějakou představu o tom, jak vaše polára vypadá a jak byste se v různých režimech měli pohybovat. Takže to jenom tak v krátkosti, tady teda vidíme na tom vztahu opadání a klouzavosti, že padák má nejmenší opadání, což je 1,1 na rychlosti třeba 36, to znamená, musíme přibrzdit. A když máme přibrzděno, tak padák má nejmenší opadání, je to režim, při kterém letíme ve stoupáku. Když se podívám, tak pořád to ještě krásně, vlastně to minimální opadání je možná tady někde na těch 30, no 34
4:35. Jo, že máme minimální opadání, to je ideální režim pro kroužení v termice anebo pro let ve svahovém proudění. Když se podíváme na rychlosti 35, jakou bude mít klouzavost, takže zase tady máme někde 35, vyjedeme sem a klouzavost máme, nevím, 9,3. Takže když poletíme s takhle přibliženým padákem, tak určitě nepoletíme na největší klouzavosti. Jo, kdybychom zase tuhle samou klouzavost chtěli najít na vyšší rychlosti, tak si přejedeme tady doprava a podíváme se, tady je stejné opadání, nějakých 1,35, tak 1,35 má ten padák na rychlosti třeba 47 km hodině. Jo, takže je velice důležité znát tenhle vztah a my si v tom dalším tutoriálu ukážeme další variace porovnání různých typů padáků, C-čkové a D-čkové kategorie a jak pilot dokáže využít vlastně třeba toho C-čka, který má větší stoupavost a porazit to D-čko jenom proto, že se víc vyzná v poláře a dokáže s tím líp pracovat a výhodněji vlastně používat ten speed, tak aby zúročil vlastně maximální výkon toho svého padáku. Takže to asi až příště, teď toho máte dost. Kdyby vás něco zajímalo, něco konkrétního, něco jste z toho nepochopili, tak klidně do odkazu pod to video můžete napsat otázky, aspoň to bude pro mě taková výzva, čeho se v tom příštím díle chytnout. Takže příště bude pokračování v poláře, vysvětlení, jak ji nakreslit, jak ji vytvořit a potom se trošičku dostaneme k samotné aktivní pilotáži, jak na tom padáku se chovat, jak vlastně co používat, kdy, aby jsme byli nejefektivnější, aby jsme lítali co nejbezpečněji, aby jsme se nezatvistovali při kolapsu a tak dále a tak dále. Takže to je asi všechno pro dnešek. Mějte se krásně, užívejte a čau.